26. prosince se na vsetínském Lapači uskutečnil první ročník štěpánského turnaje přípravy. Hrát mohli hráči ročníku 2005 a mladší. Akce se zúčastnilo 5 družstev ze Vsetína, Trenčína, Brna a 2 Střince. Hrálo se 2x 15 minut systémem 3 hráči v poli plus brankář. Nejprve se domácí hráči utkali s družstvem Trenčína, kterému podlehli 3-19. Poté podlehli Třinci A, ale po výborném výkonu, kdy většinu branek vstřelil Tobiáš Ostrčil, dokázali mladí Valaši porazit Třinec B. V posledním utkání s Orlovou už se vsetínským nadějím tolik nedařilo a celkově v turnaji obsadili 3. místo. První příčku obsadil tým Techniky Brno. 2 dny na to se konal také turnaj 4. tříd. Kromě Vsetína se účastnili také kluby z Frýdku Místku, Zlína a Orlové. Hrálo se na celé kluziště 2x 15 minut. V prvním zápase domácí podlehli Zlínu 1-6. Do druhého zápasu šli vsetínští proti Frýdku Místku, který domácí porazil 13-1. Nejsympatičtější výkon mladíci předvedli v souboji o 3. místo s celkem Orlové. Po nervy drásajícím utkání, které skončilo 5-5, se rozhodovalo v samostatných nájezdech, ve kterých byli orloští úspěšnější. Vsetín tak obsadil 4. místo. Bronzové medaile vybojoval tým Orlové. Druhý skončil Zlín a první příčku ukořistil Frýdek Místek. Domácím družstvům se nedařilo dle představ, ale i tak šlo o příjemné zpestření posledního týdne v roce.